Přátelé, mám jakoby nový respekt pro další Entropic sekci Fifi, ty vole, teda. Tohle je fakt do masakra. Tak Petře, teď se to zase srovná trošku. No, tak prosím tě, ty vole, šetří mě, kámo. Tak jaký chceš být? Proč dneska všichni variety streameři hrajou Fifu, to já nevím, to se zeptej jich, ty vole. Jako všichni Cloud Arrest, nebo jako? No, vezmi si tu dílou. No. Víš, tady je Messi v tom týmu. A Neymar. To je celá OP, ty vole. Ježiš. Kde je teď, kdo je nejlepší hráč ve Fifě? Ronaldo nebo Messi? Messi. Já. OK, tak to bude prdel, ty to. Bude v šátelách tohleto. Excitement in the Parisian air. We're at the Parc des Princes here in the French capital. I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion. Na to, kde je posledu? Against Paris Saint-Germain. Jo, jo. Já ti hnedka hraje za toho Mbappého. And they'll fancy their chance. Já se zde rozhodnu na tohle. They really did have so much flair and creativity. It will be interesting. Dobře, tak zkusil jsem ty vole. Díky nabídu hnedka. Tady si už běhají, vole. Ha, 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 tak mačka. But can't nee. Will he be disappointed with that? Maybe it's just come a bit too early for him. Zmrdi jsou rychlejší. Jako lehce, no. The lineup looks for PSG. Gianluigi Donnarumma is the keeper. Sergio Ramos plays. Oh, big chance here. Pojď! Well, just went prdele, a bit too takovou bíru, kurva. Vypadni z toho vápna, ty kundo. Hroznou bíru dostáváš. Ježiš. Oh! Dobře. Mbappé. Já jsem se jako jak tě atakovat si, to je strašná rychlost tohle. Jakože je hrozná. Ne, kurva. Najdete, vypadni z toho vápna. Mbappé je nejrychlejší hráč ve FIFA, aha. Útočník, teda se zapukám. Ty píča. A je třeba nejlepší brankář jakoby světově teďko? To je třeba fakt jakoby... Fakt, jako já třeba ty jména fakt vůbec neznám, jo? Prostě, že Petrček, vždycky Petrček. Pojď! To... No, no, piece of defending. Ty takhle děláš si pedel ze mě. Co zase ti nelíbí, Petře? No, vůbec si to nelíbí. Nehraju za Indie, už se ti to nelíbí, co? Tak ty se podá v útočným pásmu, vole. To je hrozný, no? And fine goalkeeping. Donnarumma. Jo. Tak to by třeba vůbec nic říká. Ne, ta Ruma, ty vole, to je čaj. Junaruma, ty koko. Pojď! Let's go! A ta byla jako hezká, to jako musím ti nechat tohle. Tadle jako byla hezká. Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky. He makes a good initial save, but the ball comes off of him. He bounces straight to an attacker, and the finish is excellent. And the ball moving again. What sort of response will we see from them now? No, no, tak dobře, no. Tak jsem to zkusil. Tak ne. Verratti. Oh, managing to beat him. Jste odkopnu trošku. Can they hit on the break? Real chance. Do prdele! To je fakt čurák na HZ. So threatening, but the danger averted. And options in the center. Firing it towards goal. Dobrý, já. Tak já mohle střílit, ale kdyby střílil na bránu, to je dosáhl pokrok, bych řekl, ne? To je úspěch. To jako, se neděje, jako by každý zápas. Moje. Good pressure to win the ball back high up the pitch. Happy to take on the shot. Well, tremendous. Ježiš. Ale jakoby snaha byla, ty vole, no.
Who can they pick out? Oh, no way. De Bruyne. Ciao, Messi. Ah! Surely the equaliser. And Messi with the goal. It's always strange when he doesn't get on target. Dámy a pánové! Pěkný. Regulárně nevěřím tomu, jako. A stačí mi akorát nejlepší tým ve FIFA. Well, here it is again. He goes past his marker so easily. A nejdu to kámo, ne, vole. And the finish is excellent. He really does caress that into the back of the net. It's a great goal. So the ball is rolling again at 1-0. The attacking options appear plentiful. Ale na to, Benze, pojď, goal. Good use of advantage. Oh, it might be. And a fantastic diving save. Zmrdě hrajou dobře, ty vole. Tohle bude teda hodně asi zábavný. Tak já myslím, jestli mě začne ještě zajímat fotbal, tak už to bude opravdu konec mýho streamu. No, jako jo, no. A konec mojí relevance, ty jo. And a tidy tackle. Který? And he takes it on. Přesně. Oh, incredible save. Zase roh, jo. Any sign of danger. Pojď. And there's the delivery. Děkuji, moje, jo. Chytil za hlavu, kurva, co to bylo? Tak jdu prdele, že jo. Jsi taky pořád v tom vápni? Tak, děkuji Lavička? Za slab arrogantní koko, to je super nickname. And they'll get ready for the throw-in. Je to jak lolko, je to v pohodě, když vyhráváš. Jo, jasně, takže tato ta hra je prostě průsel, když prohráváš, rozumím. Neymar. It did look on for them, but not to be. No. Ronaldo. Tam možná mohlo být lepší. Ty vole, přemýš... Odkud se čete dá ještě jako dát gól, tyjo? Také se nebude zase tak jednoduchý, že jo? Moje. Co? Jak? Moje. Já jsem... Pence, kurva, neser mě. Vypadni z toho rohu. And that was a very fine read. Tak to byla třeba nejlepší předávka za celý den zatím tohleto. Centra, pojď. A já tam nejsem. Žádný centra nebude. Tak. Ale Brásko, znám nový slovo centr, budu použít jako pořád, jo, takže si zvykej. Well, that's not textbook. Oh, he saved it! Well, excellent from the keeper. That's a really top class save. Holy shit. Ale jo, Nemůžu říct, že nebyl, jako. Dobře. Ne, kurva. Já jsem to musel zakopnout, tohle. Škoda. No, tak kam to hodíme, ty vole? PSG má teda Donnarumu jako brankáře, takže prostě oni mají nejlepší dva útočníky, ty vlastně nejrychlejšího hráče a nejlepšího brankáře. Hey, no. Tak já mám teda hrozně OP, tyjo. And here's Ronaldo. Oh, he couldn't outwit the keeper. Nice. Kolik to teďka je? No jedna, jedna. Tyž je tam zdivný. To mají v reálu hrajou hovno. Takže to, že mají nejlepší hráč, neznamená nic. Prostě to, že máš All-Stars tým, tak je úplně k ničemu. Potřebuješ mít dobrý tým. Klasika, no, prostě. V takovémhle sportu bych řekl, že to je asi poznat úplně nejvíc, no. Idrissa Gueye. Well, taking into account all the stoppages, 2 minutes to be added on. Teďka je half time? Jo. Děkuji. It has gone over the touchline for what'll be a throw-in. Co to je, vezmu? Aha, tak ne. Já si to vezmu. Děkuji. Sakra. And so the halftime whistle has gone here at the Parc des Princes. Takže to je hezký půl zastavit, nevím.
Well, in the first 45, Lionel Messi at his dazzling mesmeric best. Not that that should come as any great surprise, Stuart. Well, he's certainly got his team back into this game with that goal. Because after that point, they haven't played particularly well. I think he's had a decent first half, but he'll be looking to build on his goal. Čau, Zdeňku, čus. A teďka mě zajímá, můžeme mi teďka někde vystřídat? No, můžeš teďka střídat, ne? No, ale mě se spíš zajímá, jak dám. Jo, ale oni jsou vůbec unavený, ty smrdi. Takže to je úplně zbytečný, ty vole. Hele, já se pak normálně fakt zahraju tu kariéru, jen proto, abych viděl, jak to vypadá, ty jo. Čekaj, tady nějakýho Markinho se vyměníme. Nemůžete vystřídat brankáře hrát. To je brankář? Aha. Brankáře někam do prostě hřiště, sakra. Dobrá práce, jak jdete. Jejda. Jako obvykle. Tak, kde se dám balce, ty jo. Yeah! No, ale to čas se mé zkusím, ty vole. Idrissa Gueye. Finta. Ale jak tomu říkáme, tak přihrávka, ty vole. Mbappé. No. A very good tackle. Oh, to je zmrt. Wijnaldum. Ah! Wijnaldum! Co je? Get it through. Well, he's given us away. Já jsem pak člověče musím podívat na tu předchozí FIFU. Ah! Tak jdem. Well, you have to think they're going to take the lead at some point. Poč! They're really looking dangerous at the moment. Well, just take a look at the stats. They've certainly created enough chances to be ahead by now. Yeah, they really need to start taking one or two of them to press home their advantage. This attack looks highly promising. Wijnaldum. Ne! Yes! Yes, ty vole, tyčka! Jdeme! Boč! Tak to je poser, normálně. You just sense that the goal is coming. Boč! Boč! Oh, Stuart, they've got to score! Ne! Do prdele! Taková smůla, prostě. It's Neymar's corner. Ježiš! Too close to the goalkeeper that time. And they have possession again. Oh, looks there. Neymar. Is it then? Neser mě. Having won the ball back, they might be able to profit. To by se hodně zajímalo. And Neymar. Now Gueye. Is it Gueye? It could be up for grabs. No! Let's go! Just like that, they're back in front! Let's go! Jak by nemůžu říct, to nebylo hezký gól, teda. Well, as you can see, this was always coming. Ty vole, Petře, ale tady to byl dobrý. To bylo strašně hustý, jako. They get the ball moving again. What effect will that goal have on PSG? We're going to find out here. Ne, ježišmarja, ty vole. No, tady koukám nějaký jedna ve jedna, u těch moc neexistuje, no. Chceš nahrávat, no, týmová hra, ty vole. Tak a zase, ty vole. Neymar. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. And under pressure, that was a fine claim. A zase moc zaleka, ty vole. To musím se tam třeba dát půlku. Pinta. To jsi dělal jak, vole? Ty jsi nepřihrál prostě. Mbappé? Já co bych jako dělal? Idrissa Gueye. Well, the attack looks promising. Ty vole! And credit is due for that good piece of defending. Vypadni. Idrissa Gueye. Ježiš, to bude zpracovávání míče, mi fakt začíná srát normálně. Di Maria now. Pojď!
Ne, ty vole! Well, he did seem to have it covered, but it's not a bad effort, though. He really did strike it well. No, tu to byla pěkná přihrávka. To se pochválí, protože mě nepochválí, chápeš, že určitě? Neymar? Já bych to má, ty vole hrál s dvouma míči, aby to bylo zábavnější, ty jo. A to je hrozně stejný ten fotbal. Je málo gólů, přesně. No. With PSG. And it's Messi going forward. What's he going to do? Yes, he's fresh. More than a bit hopeful. Jakoby neříkej mi, to bylo úplně špatný. Prostě se zeptej toho trenéra, protože to hraju poprvý, kámo. Potom to zápas se vypnu asi už, no. Well, not long to go now. What can PSG pull out of the fire? Máš napnutý o nějaký trenér. Well, no a budeme to ukázat celá, sam jakoby mačka, ale já už se na stejně koukám, takže... And there's missed opportunities at the other end. It'll be a disappointing result if it stays this way. Tak to taky, kámo, co jako nejseš nejlužší hráč na Twitchi, chápeš? Myslím, že to nebude jako tím, že to... Pozor. Oh, dobrá. Well, he just made it so difficult for the striker. His presence alone just caused him a problem. Může bránit? Jo, bránit. Já, nebránit. Mě se jí blíž? Tak jestli dáš geje, aha. A tak... Ubiju slíže, jo. Aha! VPF, PC. Trying to pick out a teammate. A tak byl navenej, že jo? Jo, jo, jo. Good pressure high up the pitch. Ty vole! Taková záchrana! Wijnaldum waiting. Well cleared away. Nevím, jestli to k něčemu bylo teda úplně, jo, ale... Messi? Aha. This could be the equalizer. Yes! Dobré. Ty píčo! Tak já tady vyměním. Kámo, Pimbebeho. To je zápas tohle. Hezký, hezký. Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease. Pěkný, just to change of pace. And his movement so clever. Takže tam normálně fakt přikázat na chuť, to je špatný. A to bude má prodloužení tohle, to jsme ještě. What a good goal. So the ball is running again, and 2-0. And we've entered the final 5 minutes. Kurva, co? Ander Herrera. To jste čekal, co tohle? Here's Marquinhos. Ramos. Jorginho Wijnaldum. Ježiš. And he's taken it away. And given the situation, a goal at this stage. No, tak to teda vážně škoda, ty jo. And he's through here. Well, okay. To think he only had the keeper to beat. Couldn't take the opportunity. Snažil jsem se. No, jak by vypadá to, že já začal být unavený, ty vole, tak už to možná, možná, že už tady je šance, ty vole. Pojď! Ne! Ty vole! Well, it's such a key moment in the game. That's a really good save. Delivering it. Not no end product. Oh, dobře? Ty vole. Če! And that will be that. A point apiece of this dva, game. Dva. They are locked together on points at the top of the table. To tam dohrá, what a vibrant title race we have. Well, it's another close game, and this could go either way. They're so evenly matched. I can't wait for the next game. What a contest we have on our hands here. Počkej, ale on není prodloužení? Ježiš. No, tak asi pokračujem. Jak máme dát penalty? Ty pokračuj v sérii, prosím tě. Nedávaj pořád, ne, ty, ano. No. Tak co se stane teď? Jo, posuneme se stejně, OK? Ty kámo, to je škoda. Až se to byl nádherný zápas, to bylo to bylo. To bylo dobrý, no, to bylo dobrý. One.
takže, hele, normálně řekni mi, jestli teďko jdeš hrát s tím Melíškem, nebo chceš dát ještě jeden famózní zápas. Dohrajeme to. Dohrajeme tady tu sezónu, nebo co to je. Čekaj, další hráče tam mám. A co sásky? No, když lidi sadili na ano nebo ne, a je to remíze, tak všichni prohráli. Easy. Jakože, za mě jakoby problém vyřešen, teda jo. Tak co dáme teď? Já bych dát teda znovu to PSG, jestli to nevadí. A vypadá to, že chat to taky nevadí. Máme dát Real versus Barca, prej. Tak můžeme dát Real. Real je co, to je Španělsko? Přím, já nemám ponětí. To jsou Slováci, děkuji. Barcelona. No, já jsem Barcelona. Takže já jdu Real a ty jdeš Barcu. Jo, tak teď už kámo chápu, že se říká, že La Liga je ty vole nejlepší fotbal, když tam je Barcelona a Madrid. Já se ještě můžu zase v tom orientovat tím tempem, ty jo. Tak já budu za bílé. Já jsem mu tady pruhatou. Anglie je lepší? Okej. Okay. Tak já se to jsi připraven na zápas zápasů, ty vole. Včera proti sobě hráli a vyhrál Real, no teď stejně jako dneska, že jo? To tak já nechápu, že ti dám ze Španělama jeden gol proti Indům a teď ti dám dva, to fakt jako nechápu. Prostě. Jeden, dva they are the two foremost teams in Spanish football. Real Madrid. Kdo reprezentuješ na fanoušky Barcelony, neposer to. Hele, neboj se, budu se snažit. Ale znáš mě. My name's Derek Ray and joining me for commentary is Stuart Robson. Stuart can't wait for this one. Now nor can I, Derek. They don't come any bigger than this, do they? The two giants of Spanish football. The atmosphere is incredible inside the stadium. Aby Aguero to mi se říká. Výborně. Výborná přihrávka. To začátek, ty jo. Tak, pojď. To si děláš, píčo! Čuráku, ty vole! Zmrde! Eat shit! Já byl zase 10 vteřin a už je to v klidě ten zápas, jo. Ježišemaria. A co to teda znamená? Teď jako mám o jednoho hráče míň, nebo co? No ty máš o jednoho hráče míň a já rozehrávám tam, kde se stal ten faul. Jestli to tak chápu správně. To je teda píču, ty vole. Jsem možná nemusel dělat teda. Skoro. Co? Ježiš, to je škoda. Co děláš? Děkuju za roh. Děkuji. Co to bylo? Oh, ještě já jsem píča. Děkuji. Ty jsi to vážně stihnul? Běhám jako drak, ty vole. No to koukám, no. Benzema. Už to je zase v hajzlu, ty vole. To už tady dlouho nebylo tohle. Hazard has it. He takes aim. No. He saved it well. Melichar čeká, řekněte Melicharovi, že dohráme zápas. A že se mu já omlouvám. Za to můžu já. Aguero. Ne. And a tidy tackle. Já jsem měl asi střílet, no. Já se že to je jako střílet. Modric. Gareth Bale. Ježíš, já jsem se vážně za to zatrhnul. Nečo, co dělám? Kam jsem to stíral? Tam jsem to nechtěl stíral. Centra, let's go. Jaký centr, píče, to není centr. No to byl centr, vole.
And it's a quality pass. Aguero. Vopova se! Ne! Well, the keeper can't believe his luck. That's a really Ježíš, kámo, tohle to je fakt normálně prdel. Tohle to budeme asi hezat tak dělat třeba jednu za týden, ty jo. Karim Benzema. Chances on. Tak pojď! Well, that's a moment he'd like to airbrush from history. Not a good attempt. Well, lots of power, but no control whatsoever. That's a real waste. A zase to kopnu do příští hry, ty vole, no. A sloppy pass. Na jiný hřiště, ty vole. Modrič. No. Co tam hopsáte? Good work from Barca to make sure. Žijte dálka tohle zase. Tak, pojď! Jdeme na to, brankář! Zděláš prdel, ne? Tak ne, no, tak já se přiším zpátky. Je to, no já bych mu vůbec dal zákrok jako brankářovi, ty, to by se zajímalo, ty jo. A very good tackle. Kápe, že kdybych ho jako sfauloval, tak bych dostal taky červenou, že jo? A ještě pokud asi jak svině, ty jo. Depay. No, ty vole. Žiď, co? Snažil jsem se. Snažil jsem se. Pojď! Fantastic work to thwart the danger. Racing forward, trying to catch them out. Takový útěk zase tohle. Co děláš, Pír? A jste to? Slovo na R? Slyšel jste slovo na R? And the referee has given the advantage to Barca. Well, trying to let them continue, but now he's gone back and awarded the free kick. And it is a booking, and their approach is nothing short of feisty. Well, they have to keep their discipline here. They can't afford to lose another player. No, ty vole. Tak, ne, co? A tak to bylo jako jasný. To bylo úplně jasný, že to je moje. Well read to ease the pressure. Griezmann. Zákop, pojď. Okay. Ty vole, jako já přemýšlel, abych to chtěl prorazit do toho brankáře, ty vole, to je... Mendy. No teda. Benzema. Offside. Koď blíž, snažím se chat. Tak jako jestli musím dělat stop tu syn, mu Kosolovan ne, to není tak až to úplně ideálně. No. Sergio Busquets. On to De Jong. Aguero. Ty vole. De Jong. Ježišmarja. Casemiro there. And it's gone out for a throw-in to Real Madrid. Co jsi udělal teďko? Ty nic? No. Koukám, no. Gareth Bale. And Real couldn't hang on to the ball. Piqué. That is how to apply the pressure. Could be a chance to break here. Já jsem dost daleko, já jsem dost daleko. Omlouvám se, čete. Kápu, tohle jsem trochu nezvlásti, vole. Kam to kopeš, vole? Co to zase je, tohle? Ale byla na brankář. Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here. Well, did his job defensively. Mám tam vůbec já někoho? Utoku. Chance to run at them. Bale. And he couldn't get himself back onside, Stuart. Well, as a player, you need to be able to change your mind, but he wasn't able to, and that's a poor pass. Ty, kamer, to nějak moc even tohleto. Jo. Až jako zbytečně. Pedri. Depay. On to Aguero.
Oh, he's through here. Yeah, no, tak to asi máš, ty, and tremendous goalkeeping. Well, he just made it so difficult for the striker. His presence alone just caused him a problem. Kámo, já se normálně omrdám z toho. Taková smůla. Disappointing delivery, sailing over everyone in the middle. Už mi dá ten míč, nemůžeš. Už bych tě dal. Já si trošku odpočinu. Intelligent threaded pass here. Ježiš. And denied by the keeper. Impressive. Sakrišť. No, pojď. Wow, to, ty píšo, to mohl být gol jak svině teďka. To byla krásná. Á, škoda. Škoda. Centruj do vápna před bránou, když běžíš na kraji hřiště. Jasně, protože nemáš šanci to potom dát z toho rohu normálně. Hezký poločas. Dobrý. Kolik mám vlastně vůbec střel, ty vole? Jo, já jich mám 6 a teď máš 7. 6 a já 7. Tak no, už to, je, už to je trošku vyrovnaný, ty vole. Plagen hraje Fifu, takže dneska všichni hrajou Fifu, mi chcete říct, jako. Viděl, úplně všichni je, prostě. Co to se viděla, jako stanu to taky, že jo? Jako, já si tady všimáš se, že my tady normálně jakoby určujeme metu českého Twitche, jo? Kči, když už hraješ tu Fifu a snažíš se říkat ty názvy, tak ti je řeknu smějící se smiley. Zítra to bude hrát Vojta s tím, s Pavlem o 5000. Děkuji, já se to potom přijdu ten night. Mám tady nějaký fotbalový expert, protože to hráre se Žolíkem, ne, ani, já jsem to viděl jenom v klipech, vole. A jo, vlastně, jo, proto jsem to navrhnul, že jo. Jo, jo, tak. Fakt to, jo, aha. Jo, já jsem to vlastně viděl v klipech, to tady. No, to je pravda, že on to je taková strašně jakoby easy varieta hra, prostě nepotřebuje žádnou přípravu, nic, že jo, prostě hraješ. Ale se Žolíkem jsou Slováci, nebo český kluči, že jo. Ježišmarja. Takže, jakoby... Ty vole. Bale. So hard to overcome Jordi Alba. Can they do something positive on the counter attack? Aye. And he's through here. Ty pičo. Dobře. Dámy a pánové, doslova nejlepší moment mojí herní kariéry, prostě jako jo. Hezký. Doslova, nemám slov, jako. Dobrý, jo. Ty píčo. Děkuji. So underway again here. 1-0 the score. Ah! Lavička? Jo. De Jong. Yes, man. Brish Pichu. Well, possibilities in the center. That's a great shot. Yeah, I'm going to say that. Neříkej mi, že to nebyla hezká akce tohle, to prostě. Ty vole, přemýšlíš, jak to tady zahrát. No a kop. Jo, neprostřelím prostě. Oh. Výborně, teď jsem hajzlu. Píče, co? Děkuji. As the stats show us, Barcelona have had less of the ball, but their attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far. Ty kámo, to je strašně chybějí ty český komentátoři. S tím by to bylo úplně famózní, ty vole. To go, then. Depay. No, ty vole, ty děláš prdel, ne? Jste za sebou zákrok. Griezmann. Here's Aguero. Koko, co to je, vole? Šumaria. Well, they can keep possession of it now. To jako jsem kámo zeptal, kdo ty vole vlastně komentuje český fotbal, ty vole, protože já normálně fakt nevím, ty jo. Bosa? Říkám to správně, že jo?
making excellent progress with the ball at his feet. Well denied by the keeper, but really Osaka he only has himself to blame. Casemiro. Well, the conditions look pretty good for the counter attack. Ty vole, to se třeba bylo čekat tohle to jako, no. Ne, do píče! Kurva! Pavel Karo. Ale byla tam snaha. Snaha je za půl gólu, že jo? Ježiš. Koukaj, proč jsem to zakopnul, teď? Do prdele! Oh, a nice looking pass. Nice! Kurva! Let's go! Co to bylo za náhodu tohle? Koko. Tak to mě šlo. Jo, no, ty vole. Čečum jde na tu akcičku, ty vole. Woo! To jsou také nádherný góly, by the way, tohle. To má fakt snadné. So underway again here on the back of that level. A teď to začíná být docela těžký. Stop! Co to? Ježiš. Pedri. Griezmann. Ne! Ježiš Maria! Finally gathered by the keeper. Well, that's a really good recovery. He had to be smart there. Toni Kroos. Good pressure high up the pitch. Oh, good vision. No jasně, ty vole. Ne, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Nothing comes of it in the end. Offside, vážně? Has gone up, Stuart. Well, he knew where the space was, but he's just been too eager, and that's why he's offside. Ježiš Maria. Now they're going to alter things. Here's the substitution. Benzema. Ty já vůbec neříká, to půjde asi se teďko obvius. Racing away here. Ty vole. Shot attempted. No. Ještě jedna? Tak ty píčo. Takhle to tam byla jako jiná akce. Time's running out to get this winner. But these Real fans certainly believe it's coming. Just listen to the noise. Barcelona on the front foot in anticipation of scoring the winner. To jsem dojebal. Hang on to it. Now Griezmann might profit. Sergio Busquets. And the upshot of that is offside. What? Well, offside, boy? Because the flag was always going to go up. Well, we have a lesson to go to the bench at this stage of the game. Well, they're going to have to ukáza tohle. Modric. Huh? Now Casemiro. And Kroos failed to hold it. Janic. Ježiš, já mám, nemůžu vystřelit prostě. 5 minutes to go. Krát to byl pek. Krát to byl pek. Krát to byl pek. Ty střídáš? Já jsem střídal. Já už jsem střídal dva, ty vole. And level as is. Co to je za únik tohle? Co? Ultimately up a cul-de-sac. And the counter looks on here. Options available. Real chance. Ne! Pičo, to nebyl zdal. He took it on, but off target in the end. To byl zase remíza normálně tohle. Ne, to je the stoppage time situation. 2 minutes the word. Benzema. Teď ti dodat góla, vole. Dobře, počítám s tím. Now here's Eden Hazard. Do prdele. Do prdele! Ne!
Píč. Daj se taky dát za tu penalty. Well, you just can't separate these two teams. They really are so evenly matched. Nech to sváně dojet. But they now have to focus on the next game. At the moment, I can't pick a winner. A pretty useful night's work from Eden Hazard. Your verdict? Well, he was their key player, wasn't he? He looked so lively. Not... Tak, ano. No, no ano, ano. No a teď hrajem poslední zápas teda. A Melichard tě jako nezabije, dobře. Melichard to musí vydržet. Dobře. Počkej, tak já nevím, jak... Počkej. No já mám teda pocit, že to prostě pořád pokračuje dál a dál a dál. Že ty jsi jakoby sešně. A ta sešna ti hledá hráče, pokud nemáš protivníka. Já se jdu zeptat Melichara, aby ne to. Pohodě, pohodě. Chci podívat, co dělá. Dinon hraje. Jo takhle, takže v přátelácích nejsou penalizace ani prodloužení. Protože to je přátelák, chápu. To dává smysl, jako no. Bylo tam napsáno, že zbývá ještě poslední zápas, aha. Čete? Halo, co se děje? Jak se něco u tebe hajzete? Jo, já jsem to měl to. Tak, Petře, co dáme nakonec? Dáme Anglii. Čete? Já bych dal Anglii. Anglii. Ale já se tady prosím tě přeštudu najít, jo. A dlouhá přihrávka je centra. Přihrávka ze zadu, tak je patička. Jasně, děkuji. To mi stačí. Mohli bychom dát Manchester City versus Manchester United. Co to je na to? To je... Co to je? Ježiš, mám, jsem za úplně čuráka. Aha, jaký? Spartová Slávy dejte. To stojí za hovno, chápeš? OK. A proč se tváříš, jako, že bych se toho měl bát? Ty to není, to jsi dělala teďka jako sama. Aha, OK. Ahoj, Veroniko. Takže kolika čekáš? Jo, zdraví tě, Petr. Manchester vs. Manchester, kde je najdu? To je Belgie, to jsem za úplnýho idiota, ty vole. Teďka v kopu, jako jo, ale až do kopu, tak si to dám teďka... To je Anglie, okej. Okay. Tak co dáme Manchester City versus United? Můžem, no. Je tak takhle, tak to potom chápu, že teda ta Premier League je tak brutální, jsou to takhle šílený, ty vole. Tak Betře, no? Já vezmu United a ty vezmeš City, OK? Může být, tak pojď. Třetí, kámo, už to úplně vidím, jak dáme takovou třetí remízu, ty vole. Mě mají tři dresy, hovno. Já se nechám tu modrou. Já se vezmu domácí. Takže tady ten zápas to rozhodne. No to už, kámo, říkáme třeba hodinu a půl, ty jo. No tady ten to 100% rozhodne. Tak let's go, ty jo. Ještě, Maria, nic. Tak přátelé, jdeme na to, jo. Premier Liga. Už tam nemáš Ronaldo, že to mám kurva vědět. Ty máš Ronaldo v týmu? I'm Gary Lowe, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis, it's Stuart Robson. And so much on the line, it is the final game of the season, and we're guaranteed to know who will win the title. It's Manchester United facing Manchester City. Ciao, Rico, thank you. Nothing to split between the two sides. You have to say it's been a fantastic season. Back and forth, plenty of drama. Now it just comes down to who holds their nerves on the big occasion. I can't wait for this, Derek.
Well, Manchester United have chosen this particular shape. No. Dean Henderson starts between the posts. Harry Maguire. Ne, mám roh. Moment, jak tam dám toho? Jak tam dám Ronaldo čet? A tak ty tam není. Já ho ve svém City nemám. Já tam nemám. Ronaldo je United. Tak nemusíš třeba mít tu jeho kartičku v tom Ultimate týmu. Tak když tak pak vystřídáš, prosím tě, ty vole, že jo. Vypnout hru, aktualizovat, jo, čet. Už jdu aktualizovat, abych měl Ronaldo, ty vole. Už jdu na to. In central defense, Jadon Sancho plays with Marcus Rashford in the wide positions and leading the attack. Šmarja, co to bylo za centr, Cavani. Proč je pro tebe úplně všechno centr, ty vole? No tak bylo to dlouhý, je to centr, že jo? Kdyby to říkal čet? To prtele. Kevin De Bruyne in the center of the pitch and leading the line today is Gabriel Jesus. Gabriel. To se vážně čtej Jesus? To je zajímavý, ty, jak to má jiný výslo to v každém státě. And it's Gabriel Jesus. To si děláš, prdel. Hovrdo, nebyl to foul, nazdar, balím. Žádná červená, to v prdeli, ty vole. Well, sometimes you have in your ranks a player who can decide any game, and Jadon Sancho falls in that category. Stuart, whoa, who do you board. Anticipate seeing from him today? Here, Derek. Let's go! We can't see it for sure, but it could be a title-winning goal. No wonder they're celebrating. Takovej omyl. A co se zastavuješ, vole? Já nic. Ty se zastavil, prej. Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect. And the finish is clinical. It just makes it look so easy, doesn't it? Well, back underway. And 1-0 it is. Let's see what happens next. Co se budu s tebou hrát trochu? No jo. Pohraj si, než dostaneš další gol. Budu se snažit. Okay. The ball with Rodri. A to je vlastně celá hodně, ty vole, jako no. No. Tak konečně červená, jdem. Pojď, dvě červený. Žádná. Dvě červený. Well, nic. Next bell, and it's a car. Nic, let's go. No. Committed challenge. Děkuji samozřejmě. Sancho. Ne. And City have possession once more. A dáče odkopnu, protože já se znám, ty vole. Když dávám hlavičku, Fred? Tak já to vlastně můžu nastavit na tu stranu, kam chci, po to, kam mačkám tu páčku, že jo. A vlastně je hrozně jednoduchý se způsobem tohle, ale... Zděláš prdel, ne? No jasně, spavluj mě, ty vole, dej mu kartu, dělej, no jistě, červená z brdovi, jen mu dej, kurva. Vážně, za tohle? Well, how bad can it get? That's still their fate for sure. Tohle je vážně jako červená, jo. Dej tam Pogbu, okej. Okay, přestaň to prdo dávat tu pauzu pořád. Kurva, já střídám, Petře, neser. A tak to chceš pauzovat, vole? Počkej, no to musím pauzovat. No já teďko třeba nic nevidím. Přes z severozápad? Co to je za pauzu? Doslova nevidím nic teďka. Střední záložník? A co je střední záložník tady z těch? Já tady dám místo McTominaye. Jo, takže bylo to faul zezadu. Takže to je automaticky jakoby horší, větší penalizace. No jasně, že to je nekontrolovatelný. Takže bych ho dával místo brankáře. Čer, já to nechápu. But he keeps going. As the Tak pojď. Happy to take on the shot. Well, the keeper wanted to take it cleanly and did. Well, making hard pressing work for him here. No! Crucial intervention just there amid impending danger. No! No! Promising piece of play by Pogba. Jako skoro, no. Will they be able to finish it off from here?
Ty vole, to si děláš zase prdel, s těmi ty únikem normálně. Co jsem tu udělal za fintu teďka? Taky nevím. Pojď! Offside. Well, he just gets caught ball watching here. Needs to be more alive. Work harder to keep onside and be ready for the chance. De Bruyne. Walker now. Centra. Pojď. Let's go. Kevin De Bruyne. Jsem byl centra, ty vole. Gabriel Jesus. What the fuck? Bruno Fernandes. Ah, to dělá se prdel. Sancho. Options in the middle. Cutting in. What can he do from this position? Oh, yo! Fuck! And how the well, that's just exceptional. He reacted so quickly. Corner kick awarded. Let's point. See if this will help them add to their lead. It comes to absolutely nothing. Aye, well, the aye. Counter chance looks very real. Já to nestihnu, ty vole. Ilkay Gundogan. Anabej, ahoj, děkuju. Cavani. A really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened. Well, good hands there from the keeper. They've given it away. This is the last fact, brother. Cavani. Skoro. Žádnej faul, nic, prostě. Plenty of options. Pane, ty obyste znamená slova jedna přihrávka tam byla. No, tak kurva! Ne! Dej ho tam! A že tak vypadni do píči! Vypadni z mýho útočního pásma, nebo co to je, kurva. Over it comes. With an ordinary header. Mám já, jasně, rozehrávám. Co to bylo za fintu? Rashford? Teď už se ho to naučil, čet? Čet, vidíte, už se ho to naučil, už taky říká finta, ty vole. Fintička, fifička, fintička. Let's go! Well, what a time to fall apart. They've completely lost their discipline here. Let's go! Takový smůlej prostě. So, 2-0 now. Já si ten kudy se vlastně ne. Děkuju tajnej, ale ne. Takže jak je to ve fotbale? Je útočná polovina a obranná polovina, jo. It's with Gundogan. And the electronic board showing one additional minute. Chance to run at them. No ty vole, to je nemožný, ne? How about the cross? It comes to nothing in the end. Outside. Do it for the first half here at the Theatre of Dreams. Učitel gola, teď jsme doslova, do teďka jsme se tam remizovali. Well, there's a good reason why we're highlighting him. He's really dominating in attack. Co se děláš teďka? Pokračovat? Nic, ty tě poločas, vole. No. Přesnost sel 0%. Jako moje? Jo. Tak musel, no. Jak já tady můžu teď střídat? Bez mnou tady třeba... Kurva, teď jsem chtěl střídat. Če, jsem to zapomněl. Vyberu Torrese a dám ho... Už nemáte další pauzy. Tak. Co tady čte PK, prosím vás? To je... LK. Levá. Jakože ta... Pravé křídlo. LK, levé křídlo. Takže to může být takhle. Co máš 15 vteřin. Aha, tak to docela začal něco dělat, ty vole. No, třeba takhle, aspoň to bude prdel. Nevím. 3 vteřiny, nevím. Čus Eliku. Čus Eliku. TK 27, let's go. Tomáš Kučera. Asi se je střed teda, jo, dobře. So the second half underway and City left with a real mountain to climb.
Já, děkuji. A tak nemá šanci, že jo, ale... No, tak, to zkusit, chápu. No jistě. Taky bych to zkusil. Já si myslím. No, ne, no, let's take seven. And the pass not quite accurate enough. And a throw in then. Kovim lopt. Fred. Excellent defending. Kam jdeš až? Tak potřebuji ti udout, že jo? Aha. Dobře, to se hrál, že jo? Ah, škoda. Ten roh, jasně. That's a fantastic stop. Trying to deliver it accurately. Well dealt with that ball comfortably. Ne, to je škoda. To je škoda tohle. Aha. Čus klavené, děkuji ti. Ježiš, kam to házím do píči. Well, that's a moment he would like to airbrush from history. He's thrown it straight to ne, the opposition. Ne, co to děláš? Pač, pač, ne! They've got it now, what can they do? Dostat se do útočného pásma je třeba nemožný, jako doslova. Prostě doslova jsem kámo viděl třeba jednou za tuto hru. Well, they stopped them in their tracks. Počkej, pásma, poloviny. Ne, pásma. Není to hokej. Pojď, pojď, pojď! Firing it towards goal. Ah. Well, the keeper has outdone himself. Wonderful save. And now the delivery. Ball is loose. Ukázal jsem to. And a time for cool heads. To jde sám. Výborně. Gabriel Jesus. Can they hit on the break? Aha, pozor. Pozor. Ne! Ne, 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 ne. Ale mám aspoň ten roh. Mám aspoň ten roh. Čiteli, já mám aktualizovanou fifu, kurva. And he's fired over the já jsem taky tam dneska viděl nějakou aktualizaci. Well, škoda. Škoda. Ale by to taky vyhodilo, že prej máme aktualizovat hru, že ty jakoby stáhneš základ a pak tam je asi něco ještě dalšího, jako velký update, chápeš? Tak taky je to jakoby normální hra, rozumíš? Tak kdo ví, jak to tady funguje, že jo? Foden, he's in here. To si děláš, prdel. To byla taková smůla tohle. Gabriel Jesus. Effective challenge. No. Můžu... No, co opět se, no. Given away by City. Já jdu, no. No já jdu, vole. Foden. On a crucial intervention inside the box. 4-4 a hovno zase, co to bylo? Ty jsi taková píča, je se to normálně. Tak s tebou cokoliv hráte za trest. Uhni! Uhni! Pojď! Ne! Ty prdele! Well, his recovery is brilliant here. So athletic. Well, there it is. United have had most of the ball. And as a result have dominated the game. Some of their passing movements have been a joy to watch. And I don't think anything's going to change that. This might be ideal for the counter. Vypadni, vypadni. Oh, a lovely ball. Děkuji, děkuji. You'll take efforts like that all day long. Aha, dobře. Dobrý výkop. Dobrý výkop. Pojď, já jdu na tebe, kurva. Víčka. Pojď sem, hej, kurva. Pojď, pojď do brány, pojď do brány, no. Pojď, pojď. Do prdele. Na srdci. Teď. Najednou, ty vole se bojí. Mě se třeba odvolat brankáře? Hajzete. Jako šanci. To zrovna si, vole. Jestli to tam vůbec jde ve fotbale, ty vole. Cavani. And teammates to play it to. Cavani. Oh. Superb. Dobře, Jarda kužel na hřiště, ale bohužel té reference, kterou já nechápu, takže to je těžký. Naštěstí divočákov nikoho nezajímá už. Ale děkuji. Děkuji za 2 euros. No.
Jo, Levnerko, my už jsme na konci. And over comes the corner. No. And dealt with that ball comfortably. Vůbec pece. Žádný gol nebude. Jadon Sancho. Počítej s tím. Moving forward effectively. Oh, a save right out of the top drawer. Super stop. Tebě, jak já mám přijde, že má nejtěžší na časová, jakoby nastavit to odkopávání tím brankářem třeba. To je fakt. They knew they had to give it a go, but could it be they have run out of steam and their title dreams will be dashed? Vypadni. Well, I can't believe how poor they've been today. They've lacked quality and they've not shown enough fight. Yes. That's not a good combination. To se děláš, Pedro. Dobrý, jo. Dobrý. Over it comes. Thumps no. Clear. Aha. Tam to šlo, vole. Pak je to hezlu. Crossing possibilities. Fred. Hele, hajzete, mám pro tebe normálně challenge. And a tidy challenge. A takový nás Četná bude snášet. Musíme se kamo zahrát NHL-ko proti sobě. Můžem. Jako NHL jsem to s tobou nikdy nehrál. Já jsem ho hrál, když bylo 8 u kamoše, no. Ederson, routine save. Well, not long left now, but a match that City will probably want to forget all about. Well, they've been second best match for sure, and the main problem has been in midfield, where they've been overrun at times. Yes, they just haven't been able to get enough possession. It's not been a good performance today. Oh, hang on, Stuart, look at this! Ah, Skoda, Skoda, Skoda. Well, how did he stop that? That's just unbelievable. Can he deliver it with accuracy? No. A promising looking attack, but comes to nothing in the end. Vlastně já chcete zahoď to, tyhle jdeme ten míč na chvíli. Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation. He knew that was going wide. NHL jenom konzolový. Aha, tak jsem nevěděl. There it is, and dramatic scenes. Krásný. Čep, dnešní turnaj mohl mít pouze jednoho vítěze a well, it was a step too far for them today. Devastating to lose the title on the final day, but I'm certain they'll come back stronger next season. No, ale to tak já musím se kopen, ty vole. Spectacular contribution from Bruno Fernandes. Eye-catching stuff all round. And Stuart, I wonder what you made of his performance. Tak Petře, kolik to je? That was a great performance. No, počítej, his understanding of how to find space was brilliant today. And of course, he scored two really good goals. Myslím, že ty 20 a já 5. To jsme fakt hráli tak moc těch zápasů, jo, lol. Jo. Tak možný to je, no. Ne, prý 25. No, já jsem teda giftoval 5. No, já vím právě. 5 nebo 20 nebo 25. No, třeba ještě normálně přemýšlím. Že by dala pipu i zítra, tyhle, jak mi tam pomoze. Tohle je fakt jako prdno. Já už zítra hraju Jump Kinga, no. A tak ty si dělej, co chceš, že? Já teď jako přemýšlím nad tím. A asi samozřejmě to jako hrát nebudu, ale... Jsem teda jako velmi překvapen teda jako. Prej 25, Petře. Jakože, takže já jsem dneska prohrál 6 zápasů? To jsme kamo nehráli tolik že zápasů. To je tak nereální teda. Zkus kariéru. No člověče, jako takhle na první dobrou bych této tý hře dal třeba 8 z 10 za mě, jakoby zatím. Na první dobrou, jakože prostě přijde mi, že to je všechno v pohodě. Tak, jdu ti to tam giftnout, jo? Jo, já ti tam pošlu za chvíli. A kdyby mě to zajímalo, jak to potom... Čím je ta hra o tak moc jiná, oproti té 21čce? Díky, jak jdete. No. Tak hele, Petře, já jdu pokračovat s Melicharem. Každopádně... Děj se krásně. Těším se na subíčky a... Napíšu. Asi je. Good night, Izete. Čus. Mějte se, chat od Petra. Čau. Ty bláha. Takhle, chápu to teda správně, že to je to samé, jako kdyby třeba si teďko novej hráč zahrál Far Cry 6. A řekl si, ty píču, ta hra je skvělá prostě. Je to úplně stejný. Že prostě ty jakoby nevíš, co bylo předtím. Nebo je Far Cry 6 třeba jakoby fakt špatná, jakože fakt špatná prostě jo, ale pro nějakého úplně casual hráče
dokážu pochopit, že to je prostě třeba 100 hodinová věc, jakože ti to bude fakt bavit, ty vole. To je těžký, no. To je fakt těžký tu porovnávat, ty vole. No, tak kdybychom to četli třeba porovnávali objektivně, tak jako objektivně jaká tato ta hra je, prostě je to třeba 5 z 10, jakože to je třeba fakt jako těžký průměr, jo. Mám jaký vtnou sobě za tebe? Hele, můžeš klidně. Ta hra je každý ročník jiná, co se týče gameplaye, protože i ten gameplay celkově jakože mění a vždycky je to skoro k horšímu. Takže máš nějaký drobný changes, jakože třeba tady se jinak střílí, tady se dělá něco jinak prostě, ale jinak ta hra je úplně stejná teda. No tak já mám, ale v tom je to strašně jakoby těžký to potom hodnotit, že jo, tohle. Indiáni mají na to recenzi, tak se na něče to ještě podíváme a já vás pak asi opustím teda. To mě zajímá, no. Protože mi totiž tak nějak přijde, že všichni akorát řeší ten Ultimate Team a mi prostě se nezdá, že by to bylo fakt jenom jako o tom, jo. Dva 22 recenze, jo, před jedním týdnem. Ježiši. Já mám, myslím, že to má je rozpad monitor. Jak jsem to kurva povedlo? Mě má je spadnul monitor. Dejte mi chvilku. No víte, co je hlavně jakoby perfektní? Jako já jsem se tohoto hru zahrál zadarmo, přes EA Play prostě, jo. Toto to je třeba prostě podle mě cesta, kdyby ta FIFA byla zadarmo v EA Play za 4 eura měsíčně, tak nevěřím tomu, že by tady někdo jakoby brečel s mikrotransakcemi a tak, ale když ta hra prostě stojí 60-80 euro každý rok, FIFA je akorát dvou Ultimate Teamu, dobrý, ale kvůli čemu? To je jako nikdo jiný nehraje nic jinýho? Protože já ti třeba řeknu jiný příklad, jo. Clash Royale, tak je pay to win hra, ale akorát na ledru. A na základě toho ledra vůbec nikoho nezajímá. Vůbec nikoho nezajímá, chápeme se. Všichni hrajou challenge, eventy, turnaje a tak dále. A nejlepší hráči tak se prostě hledají ve 12x challengech. Tak FIFA bude na tom asi hodně podobně, ne? Kromě pár kamarádů na chatě, tak ne. Dobrý, tak já teď před tou recenzí řeknu moje osobní hodnocení. To, co my tady řešíme, tak je hrozně irrelevantní věc, protože tahle ta hra má strašně velikou scénu. Je to jako s Minecraftem. Když teďko ty řekne, že poslední update do Minecraftu stojí úplně za píču, protože tam není nic novýho, tak je to relevantní pro 5% hráčů, protože lidi staví si svoje baráčky, mají svoje servery, mají svoje kamarády, se kterými to hrajou a tak dále, ale prostě pro pár lidí těch nejvíc vokálních, tak je to prostě průser. A u té FIFA je to úplně stejný. Protože tady budeš mít velikou skvadru lidí, která se prostě kupuje FIFA každý rok. A to je všechno, co ty lidi dělají prostě. Já to pustím. Tak jako každý rok s nástupem podzimu vítáme novou FIFA. Letošní ročník s číslovkou 22 má být podle slov vývojářů z Electronic Arts inovativní. A to jak v oblasti grafiky, tak hlavně hratelnosti. Nutno podotknout, že zásadní rozdíl si užijí hlavně majitelé nových konzolí, i když vlastníci těch starší a počítačoví hráči si také přijdou na své. Jen ne v takové míře. FIFA 22 přichází ve zcela novém kabátě s několika novými pokrokovými funkcemi a rozhodně ne... Řekni mi, jakýho hráče Minecraftu nezajímá nový update? No, děti, co to hrajou na telefonech, na konzolích, lidi, co mají třeba Windowsáckou verzi, nezajímá je Jeba a tak dále. Hele, jakoby fakt bez legrace, jakoby strašně přeceňuješ to, jak hrozně moc Minecraftí hráči jsou jakoby v metě, nejsou prostě. Fakt ty lidi hrajou všechno možný, že? Není jen aktualizací předešlého dílu, jak už jsme několik let zvyklí. O tom, zda jsou ale všechny novinky krok správným směrem, by se už dalo polemizovat. Vortex má lepší recenzi? Hele, tak dobře, tak uděláme dneska kámo výjimku a podíváme se s vámi na Vortex recenzi, jo. Okej. Okay.
Start podzimní sezóny si snad už nedokážeme představit bez nadílky sportovních titulů. Schválně. Ačkoliv se termíny jejich uvedení v čase trochu proměňují, basket, hokej a fotbal jednoduše nesmí chybět. S příchodem nových konzolí a narůstajícím počtem jejich vlastníků jsme se ale opět dostali do trochu nepříjemného stavu, kdy pod shodným názvem vychází diametrálně odlišné hry a tenhle problém je... Dobře, jsem kámo, kdo tohoto týpka nezná prostě, jo? ...stavu, kdy pod shodným názvem vychází... Mám ho poznat nebo ne? Tohle to je... Jo, to je David Beckham. Aha. Že to je jakoby from Daniel to David, jo? To je celá zajímavý... A tenhle problém je snad ještě palčivější než loni. Protože zatímco před rokem výváři z EA Sports s Next Gen podobou své fotbalové simulace jenom koketovali, při vývoji letošního ročníku pro PlayStation 5 a Xbox Series si vyhrnuli rukávy v zájmu učinit z ní tu nejlepší možnou verzi. A povedlo se jim to. Ve výsledku to ale znamená, že hráči na PCčku, respektive předchozí generaci konzolí, ostrouhají a přijdou o řadu povedených vylepšení i část parťáků pro online hraní. Tím chci jednoduše říct, že není FIFA jako FIFA a aha, přístup k letošnímu ročníku byste měli pečlivě zvážit i s přihlednutím k tomu, zda plánujete koupit nové konzole. A taky je zase... Takže my se jako bavíme teda o tom, že jakoby verze na PC je jiná než na konzoli? Proč by to tak kurva bylo, ty? Jaký to má důvod? Těší tuhle záležitost recenzovat, ale to už není váš problém. Protože nemá smysl hodnotit další ročníky sportovních her jako úplně nové tituly, také tentokrát se moje hodnocení ponese v duchu porovnávání s loňskými verzemi. I díky tomu mohu hned v úvodu potvrdit, že ať už budete hrát kdekoliv, tedy kromě Switche, Switch totiž nemají lidé z EA Sports rádi, dostanete lepší hru než před rokem. Zábavnější, obsahově trochu bohatší a na některých místech viditelně inovovanou. Bylo na čase, protože loni jsem příliš spokojený nebyl a mírný pokrok je konečně vidět i v PCčkové, respektive old gen verzi. Týká se nasvícení, které je ale ještě výrazněji vylepšené ve verzi pro PS5 a Xbox Series, schopnější umělé inteligence při útoku i bránění a lehce rozšířené nabídky v kariéře nebo režimu Volta. Takže teda zároveň, když já jako koukám, tak vy prostě pokud hrajete nějaký turnaj, tak se vám ještě může třeba měnit jako doslova to, jo, jako světlo za zápasu. To je celá taková jako blbůstka, se dělá dost. Na druhou stranu, ale nečekejte, Bůh ví, jak velký skok, vzhledem k tomu, že na mnoha místech zůstává FIFA už několik let zcela identická a platí to i pro letošní ročník. Připomínám také, že jsem před rokem... Co to je Volta? To je nějaký... Kámo, co... ...několik let zcela identická a platí to i pro letošní ročník. Připomínám také, že jsem před rokem udělil PCčkové verzi 5 z 10... To je freestyle, jo, takže to je prakticky street fotbal prostě. Jo, ok. Takže vystrčit hlavu alespoň trochu nad průměr nelze považovat za bůh ví jaké vítězství. O poznání lépe na tom ale je letošní FIFA ve chvíli, kdy přesedlá... Sorry, já tady budu mezi tím reagovat na otázky, jo. Zapoj hlavu, Petře, podívej se, čím to ovládáš a jaký můžeš mít výkon na PC a na konzolích. No, já ti řeknu takhle. Tekken 7 jako nejhranější bojová hra na světě, kromě... Smash Brothers Ultimate, tak byla třeba, měla launch na PC a na PlayStation zároveň. A paradoxně se stalo to, že naprostá většina hráčů, profíků a i casualů, tak to hrála na PC, protože na PC se měl daleko lepší online matchmaking a zároveň tam bylo SBMM jako skill-based matchmaking, jo. A třeba teďko postupem času, tak to začali spíš lidi hrát na PlayStation a tak dále, ale prostě přijde mi, že když máš ty verze stejný, tak nevidím důvod, proč by třeba ty verze měly být mezi sebou jiný. Jo? Jako ten hardware je úplně stejný, že jo, ty vole. Jakože PS5 a PC v rámci teda toho, co ty konzole, nebo nevím, tak nějak umějí, tak jsme zhruba stejně, že jo. Máte na Xbox Series nebo PlayStation 5. Osobně bych vlastní přesun od počítače v pracovně k televizi v obýváku přirovnal k nejlepšímu transferu letošní sezóny. A nic na to nemění ani to, že by hlavní manažer naší domácnosti nesouhlasila. Obecně lze říct, že FIFA 22 je o trochu pomalejší než před rokem, snad proto, aby vynikla novinka v podobě výbušných sprintů. Ačkoliv to zní jako další marketingová proklamace, i ve skutečném fotbale mají výhodu hráči, kteří umí zrychlit na několika prvních metrech a nesprintují celou dobu jako blázni až k brance. Nemám proto sebemenších výhrad k tomu, jak FIFA 22 s novým prvkem zachází, zvlášť když zrovna nejsem ten, kdo musí podobný únik bránit, že ano.
Nebudu vám ale nic nalhávat, i vývojáři chtějí, aby hráči dávali góly, takže se i letos konají nerealistické brankové hody, kdy se skóre přelévá ze strany na stranu. Jednou proto, že protivník využije ono popisované zrychlení, jindy zase kvůli tomu, že zakroucené střely končí v soupeřově brance, snad i kdybyste vypustili ze 30 metrů, no a zapomenout nesmím ani na důvod číslo 1, a sice, že všichni stejně hrají za PSG. Tím ovšem netvrdím, že se nezměnila obrana a zejména pak brankáři, kteří navíc do vínku vylepšených zákroků přidávají na next-gen konzolích i spoustu nových animací. O systému Hypermotion, který je exkluzivní pro PlayStation 5 a... No v praxi tím, že hrajete za nejlepší tým, tak se asi hrozně okrádáte o tu zábavu v té hře, ne? Je to tak, že prostě, když budete potom hrát proti nějakému análnímu týmu, víš třeba ty Indové, tak to prostě není asi jako úplně moc zábava, že jo? Dáte si 15 gólů a půjdete do prdele, ty jo. Není to tak. Takže zase záleží, jaký to je mod a tak dále prostě. Ok. Dobrá. A Xbox Series. Už toho bylo řečeno spoustu, ale i na tomto místě musím uznat, že pod všemi videy o přípravě animací a prohlášeními, o jakou revoluci se jedná, se skutečně nachází zlepšení pohybu všech hráčů a další posun k realitě. Těžko soudit, jestli je vedlejším efektem i redukce pouťových animací při provádění krkolomných kliček, ale pokud zkrátka chcete v aktuálním ročníku přejít jeden na jednoho a použít některou z fines, FIFA 22 nestrácí svou autentičtější tvář. Opět ale nejde tohle tvrzení vztáhnout zcela univerzálně na všechny verze hry nebo okamžiky, do kterých se během hraní dostanete. Jasně. Kolize na PCčku a old genu navíc přepracovány nebyly, takže při střetu dvou a více hráčů opět dochází k nepřesnostem a zejména v tomto ohledu je vidět obrovská technologická mezigenerační propast. V čem ale zaznamenali pokrok obě verze, je kvalita celkové prezentace, když například animace nástupů či rozcvičování před zápasem vypadá úplně stejně. Jde no, to se nezajímá, textury, pravděpodobně i umírněnější nasvícení a menší saturaci všech barev, které rázem dělají z obou verzí nové FIFA střídnější, ale uvěřitelnější podívanou, včetně změny celkového nádechu při změně denní doby nebo počasí. Zážitku pa pomáhají i vyslovené prkotiny, jako je například přepracování chování sítí v brance. Nedělám si legraci, ale i tyhle drobnosti, na které zbyl oproti loňskému roku dostatek času, potrhují zejména na next genu péči, kterou vývojáři novince věnovali a ještě zvýrazňují, že hráči na PS4 a Xbox One už budou muset zájmu co nejlepšího dojmu brzy přesedlat na novější stroje. Co se takže teď se bavíme o tom, že tohle jsou změny, které jsou na next gen konzolích, takže my se teď bavíme o tom, že než by byl jakoby zásadní rozdíl mezi PC a PS5, ale problém je PS4. Že tam jakoby konkrétně ta hra bude vypadat úplně análně. Prostě bude to asi teda, bude se to asi hrát podobně, ale i bude strašně veliký vlastně rozdíl v tom, jak ta hra vypadá. No. Týče herní nabídky, tam už zůstává FIFA v popisovaných verzích máte konzistentní. Díky, já to čtu. Změn se dočkal režim kariéry, v níž si můžete vytvořit vlastní klub a zařadit jej po bok dalších ve vybrané soutěži. Z týmu vás může manažer vyhodit, nebudete-li plnit zadané úkoly v přepracovaném dynamickém systému, což je příjemný přídavek s vrstvou motivace navíc. Právě ve Voltě, ale pochopitelně i ve standardních zápasech, se pak klade důraz na kooperaci s dalšími hráči, což může být uspokojující a současně velmi otravné. Nemáte-li partu dalších 3 kamarádů, kteří by s vámi rádi hráli, musíte se spolehnout na matchmaking, který je ale jako bomboniera. Buď to chutná, nebo vás solidně prožene a budou vás z ní bolet zuby, však to znáte. Jinak řečeno, pokud vám párovací systém přihraje spoluhráče, který naopak vůbec přihrávat nechce, je to bolest. Měl jsem ale převážně štěstí a nutno. Tak to je hustý, takže vy můžete hrát za jeden tým i ve víc hráčích, jo. Že třeba prostě jeden má útočníky, druhý má obránce, třetí má brankáře a tak. Ty vole, tak to musí být kámo strašná prdel, ty vole. To musí být strašná přiznat, prdel. Přiznat, že i Volta, ano, Volta, umí být vcelku zábavná, i když nepřidává nic nového. Zapomenout pak nesmím ani na slečny a paní fotbalistky, které mohou poprvé promluvit do režimu Pro Clubs, tedy místních zápasů 11 hráčů proti dalším 11, ale tady na spoluhráčích logicky závisí ještě mnohem víc. Pokud si libujete ve statistikách, možná vás potěší přepracovaná poločasová a pozápasová obrazovka, kde můžete sledovat detaily o výkonu jednotlivých hráčů nebo hráček a týmu jako celku. Během zápasů vás také možná trochu překvapí komentátorka Alex Scott, která doplňuje tým a stává se tak první ženou, která bude ke hráčům FIFA promlouvat ze sluchátek a reproduktorů. Její výkon, dle mého, žádným způsobem nevyčnívá, což je zřejmě dobře pro hráče i samotnou Alex. Vnímám to ale jako zboření určité zdi a hádám, že se k ní v budoucnu, zejména pro komentování ženských zápasů, přidají i další. A už by to zřejmě nebyla FIFA, kdyby vývojáři nevěnovali největší čas. Osobně, jestli třeba s tím někdo má jakoby zásadní problém, tak je podle mě trochu mimo, jo, protože a podle mě jsi úplně v pohodě schopný asi tohleto vypaskit, pokud je to vůbec nezajímá.
A osobně si myslím, že takhle to je asi i v reálném životě, ne? Že ženský fotbal jako existuje, ale je to hrozlivá okrajová záležitost prostě pro lidi, co to jakoby fakt zajímá, s tím, že to, že prostě existuje třeba ženská rozhodčí, tak je to spíš jakoby výjimka mezi chlapama. Ale typicky bývají to takový ty pracovitý ženský, který prostě makají, no. Ale chápu, jak to myslím, no. Má svého úsilí módu, díky kterému se série těší značné popularitě i mezi investory a vedením Electronic Arts. FIFA. Mě spíš chybí Míra Bosák. Mně třeba přijde, že to, že opravdu nemá FIFA posledních 10 let nebo 7 let českýho komentátora, tak to mi přijde třeba hrozně hloupý. Já to asi nejsem schopný, jako posoudit, ale prostě přijde mi, že jakmile máš nějakou zemi zastoupenou, však nemá ani českou ligu? No a má to nějaký důvod tohle? Kde se stal ten rozdíl, že 2014 byla Gambrinus Liga ve FIFA a komentátor a teďko najednou není prostě? Jo, takže třeba Gambrinus Liga třeba chtěla jakoby nějaký brutální prachy po EA, aby tam byla, jo. Takže není to problém v tom, že by tam nemohla být, ale prostě to jsou čuráci, ty vole. To teda normálně, i kdyby tam ta liga měla být zadarmo, tak je to prostě reklama pro český fotbal jak svině, že jo, tohle. To fakt nechápu. Jako možná, že to vnímám třeba úplně mimo, jo, a že se tam točí daleko víc peněz, ale toto mi zavřít jako úplný nonsens, kámo. Nechápe to nikdo, výborně, takže tak jsem rád, že to vnímám takovou jak úplný blázen, jo. OK. A Ultimate Team je e-sportový etalon a místo, které vyvolává spoustu vášní. Já osobně fantasy fotbal nemusím, tím se nijak netajím. Na tomto režimu je ale jasně vidět, že stojí až na prvním místě a výváři chtějí neustále držet hráče ve střehu. Přepracovali proto systém zápasů v divizích, ze kterých se už nepřesouváte divoce nahoru a dolů jako v minulosti. Namísto toho přepracovaný model počítá se záchytnými body a vše vlastně připomíná jeden velký battle pass, ve kterém se snažíte v rámci dané sezóny. Takže tohle je Ultimate Team. Doslova prostě máte kartičky a skládáte tým, ty vole. Kompletně jakoby celý prostě. Takže zábava to je do toho momentu, dokud nechcete sbírat ty nejlepší hráče, protože vás to bude stát strašlivý prachy, ty jo. Získáváte nějak ty peky zadarmo? Tím, že hrajete? Nebo ne? Získáváte. OK. Ale jakoby šance, že byste dokázali nafarmit prostě třeba nejlepší tým, tak je nonsense. Jsou týdenní rewardy, jo. Takže je to takový ten free battle pass. Prostě máte battle pass, který stojí 20 euro, a pak máte takový ten free pass, který prostě vám dává pěknou rewardů. No, takže asi to kámo moc nejde, pokud nemáte brutální štěstí. Jde o grind. Dobrý, takže zřetuj to takový jinak, jo. Máš v těch pecích nějaký pity timer? Že když otevřeš těch peků jako 1000, tak prostě padne Ronaldo? Nebo ne? Ahoj Adame, děkuji moc krát. Nemáš. Takže, když nemáš štěstí, tak to prostě nespadne. Tak to je úplná sračka, ale že jo? To je jako úplná... Není tam žádný dust systém. Nemůžeš třeba disnout 10 karet za jednu kartu jinou prostě. Dobrý, tak moment. Já to normálně zapnu ještě jednou se na to podívat. Já to potřebuji pochopit, jak to funguje, protože to se zdá, že až moc jako big deal. Nejdu kupovat peky. Chat. Klid. Ne. Uklidněte se, jo. Mně se podařilo postavit top týmy bez placení, tak to bylo štěstí, že jo. Neznám žádnou hru, kde by tě po 1500 zaručeně padlo něco rare.
No já nevím, jako by libovolná karetní hra. Jakože fakt doslova libovolná, vole. Apex to samý, Apex má taky ten pity timer, že na tohle. Haló? Jo, mě to hází sem. Může se to kurva zapnout. Takže kde to je, čili prosím vás? Dovede to s ní hry? Ne, to bude jenom hrát, že? Aha. Fajn. So, this is it. It's time to start building your first squad. As a new manager, your club is filled mostly with players from one country. This will help your team build chemistry. Select a nation and let's get going. Vyberte mi národ. Jo, to je Anglie. No. Okay. Tady nějaký M-E. Můžem... Alright. It's not the strongest squad, but there are some building blocks. This club will really benefit from your arrival. Take a minute to see who's here, and when you're ready, press advance. Jo, takhle, takže vy máte nějaký základ, kde máte tady nějaký bronzový hráče, stříbrný a zlatý. A pak je teda nějaká ještě platina jakoby nad tím prostě, jo. No a teď mě teda zajímá, co bych tady chtěl udělat dalšího. Vezmu tady toho mého třeba, co to je SO? Střední obránce, jo. Pojď. Tady. Prohodím. SZ. Jo, to je tady. Ne, to lze. Proč se to kurva otočilo? Počkej, ještě jednou. What? Your first job will be to sign a loan player and improve one position. Select any player to replace with a newly signed loanee. Proč jsme teďka otočili ty karty? Nechápu to. Co se tady stalo? Jak tam otočit zpátky? Pravý joystick. Já koukám, že z myši to asi úplně nefunguje, ty vole. Pravý joystick doleva. No to je super, jak já tam mám na klasnice aktuálně, ty vole. Dobrý, tak já prostě kliknu sem. Tohle to je co? Aha, jasně. Dobrý, teď. SZ. What the fuck? Dobrý, hele, mrdám na to. Prostě... Ne. Ne. Dobrý, to je jedno. Tohle to mě aktuálně vůbec nezajímá. That'll definitely help. Lone players join your club for a set number. For your first few matches, you'll need some kits. Choose from these for now. You can get a fresh look later as you find new kits in the game. Takže to funguje tak, že vy můžete mít ještě na hostování hráče. No, myslím, to je nějaký náhodný dres, to je jedno. The fans will want to cheer you on, but you need to give them a badge to stand for. Well, that was easy. The next part's up to you. Get out on the pitch and start playing. Master trading in the transfer market and start your ultimate team. Okay. Yeah,
Tak je to takové dokope do hry? It's a ready to play your first match. Select play now and get started. If you want an overview of what to do next, select learn and upgrade, where you can complete objectives to earn rewards and upgrade your squad. Okay. Ultimate Team is filled with things to learn and master. The jo, takže takhle to přeskočím všechno prostě a dám teďko jako zpátky. Not sure what to do next? Check out objectives to earn rewards while exploring more of Ultimate Team. Tohle je ono. Úkoly. Propojte dvě hráče přes národnost, zlatý balíček za ogněnou nebo chovatelné, jo. Ok, dobře. Tak teď to sválně prostě zkusím udělat tohleto, jo. Takže jak to funguje? Dám S. To jsou ty rewardy, ok. Tak a taky čete prosím má zkus to navíc, jo. Běžnosti. Dezi mě tam. Vyberte hráče, náhled na výměnu potvrďte, jo. OK. Takže vemu teďko tady do toho, tady toho Japonce třeba.
Ty krávo, já se na mé posadu. Já vůbec nechápu. Proč je to tak strašně složitý? Proč jsou tady další tři věci, když jsem před tím... OK, tak asi takhle na to znova kliknu teda. Asi se teda mám orientovat podle toho, co je nahoře, že jo? Takže to je třeba prostě pirlo, jo? Špirlo. Jo, takže vy máte různý... Jo, tak to jsem kámo nepochopil. Takže vy máte různý typy peků, já dávám toho krutva. A v každém peku tak jsou útočníci, obránci a tak dále prostě. Aha. Takže tohle to je třeba 81 až 83, jo, dobře. Takže teďko dám zase jako kliknu. Tady třeba, vyberte mě koho čete. Asi úplně jedno. Delegujeme, jo, dobře. To je nějaký random prostě týpek, fajn. A Suárez. Potvrdit? Ano. Tak. Tak, a teď to já kliknu. Kámo, já se na mě pomrdám. Zlaté balíčky, promo balíčky, klasické balíčky. Holy shit. Takže teda reálně jediný, co je zajímavý, je tohleto. A ty peky stojí 7,5. A pak jsou tyhle ty promo peky, to jsou teda různý věci. Bože můj. Podobu jeden je teďko ve food 22. tým, OK. Pak to tam máte, koukám, nějaký gesta a tak dále. Tak a teďka mi zajímají ty rewardy. Máš tu pack? Dobře. Kde si ho můžu vzít? Základy. Tady, mince nějaký, OK. Ne, zpátky. Tohle je ono, OK. Fajn. Jako, abyste pochopili, já se takovým snažím pochopit a podívat se, co reálně v těch pecích je prostě, jo. Abych to nějakou představil, jak to funguje. Týmová událost, jo, OK, dobře. No, to mě asi nezajímá. Tak a teďko chci otevřít ten pack, vole, takže dám obchod. A tohle je teda zlatý bundle. V tom zlatém peku to tam může být úplně cokoliv. Co je maximální kvalita hráče? Zlata? Nebo je ještě nad tím něco prostě úplně análního? Jo, takže oni jsou ikonický a to jsou těch 95+, prostě jo. OK. No prostě jde mi o to, že teda, pokud byste chtěli otevírat třeba stříbrný peky, tak se tím automaticky zhoršujete tým proti lidem, co do toho dávají prostě víc peněz. OK. OK, takže tady jako musí úplně náhodně otevřít. A to je všechno teda, jo. Tak a vy tam teďko teda máte jakoby jednoho hráče a pak to máte nějaký další věci, které jsou součástí toho Ultimate týmu, jo. OK. A kdybych teďko dal třeba porovnat cenu. Tak já bych teďko mohl tohoto frajera prodat za 800 coinů, chápu to správně, jo. Což je jakože teda úplný hovno.
Počkat, teďka nechápu, proč je tady do prdele těch frajerů. Jo, počkat. Tohle to jsou otelové, které jsou aktuálně na trhu. Aha, už to chápu. Jo. Protože oni mají všichni mají ty samý staty. Takže tohle je prostě to, co je aktuálně na trhu, dobře, fajn. Ale tak teďko čete, dáme teďko čete jako nějakou, teďka potřebuji reálně teda říct, jo. Když tam budu právě, že teďko ten Otero stojí třeba 1000, tak kolik teda třeba stojí Ronaldo? Třeba jako prostě 20 mega. V coinech. 1,2 miliony třeba, jo. OK, a kdo je druhý nejdražší? Jo, takže jsou k tomu nějaký stránky, jo, dobře? OK, skvělý. Moment. Vítá vás režim food, prostě jasně, ano, ano, ano. Nějaký uvítací bundle zase. Ne rasismu, to souhlasím. Tak a teďko si konečně vypnout tu FIFU, jo? Super, takže. Díky, Vajde. Takže tohle je nějaká databáze těch nejlepších hráčů. Jo. A teďko teda třeba ještě problém je v tom, že já mám Pelého, ale ten Pelé je 91. Takže on je vlastně jakoby nepoužitelný, s tím, že vy potřebujete, Ty píčo, to je strašná sračka, ne, tohleto. Takže teda nejenom, že vám musí spadnout ten hráč, ale musí vám ještě spadnout ta konkrétní verze toho hráče, jo. Píčo, tak to je třeba jako úplná sračka tohleto. Takže třeba tenhle ten Pelé bude stát třeba 1 000 000 coinů. Ale v této verzi bude stát třeba 100 milionů coinů prostě. Klikne na to PS. Jo, jakože tam se řadíte, jo? Aha, dobře. OK. Jo, už to vidím. Dobře, a řekne tebe někdo, kolik je tohoto jakoby reálně v českých penězích? 12,5 mega. To se bavíme teďko, že to je třeba 200 tisíc na český, třeba, jo. Odhadem. Nedá se to přesně říct, jo. Ty krávo, to je ale třeba úplná... To je úplná idiocie tohleto. Jako já samozřejmě chápu, proč to EA dělá. Protože jim to evidentně jako funguje, jo. Ale ty vole, to je třeba úplná absurdita tohle, jo. Toto jsou FIFA kody, které si nemůžeš koupit. No počkej, tak pokud si ty coiny nemůžeš koupit, tak jak je získáváš? Získáváš je tím, že koupíš peky. Prodáš to, co ti z toho spadne. A z toho máš coiny, ne? Takže reálně, to stojí prachy. No. A to, co ty nahraješ, tak to je nějaká úplně jakoby marginální věc, ne? Protože ty máš taky omezený čas. Kápeme se. Jako, tohleto podle mě nejsi schopný nikdy v životě nafarmit, ne? No, takže když já budu teďko brát to, že jeden pack stojí třeba... Kolik je průměrná hodnota jednoho packu? Toho zlatýho za 4 eura. 1000 coinů třeba? 7,5 tisíce, jo. Dobrý, takže budeme teďko schválně jako přehánět a řekneme, že hodnota toho peku je třeba 10 tisíc, jo. No, takže, aby si získal, dobrý, tak to, hele, řekněme, že Ronaldo stojí 10k. 10 tisíc, takže potřebuješ 100 peků, počítám to správně, odhadem. Extrémně odhadem prostě, jo. Je to tak, ne?
Nechápu teďko. Takhle to nejde? A proč by to takhle nešlo? Nemusí ti z toho někdy padnout hráč v hodnotě toho peku nebo kdy Ronaldo? No toto to já chápu, tak ale máš nějakou průměrnou value toho peku, co ti z toho spadne. Když jsi otevíral pek v Hearthstoneu, anebo v Magicu, anebo v Runeterře, nebo v Gwentu, to je úplně jedno, tak to vždycky dopadne tak, že ty máš nějakou průměrnou value toho peku. A můžu ti spadnout dvě zlatý legendárky, takže najednou ten pek má hodnotu 7000 k Dustu, anebo ti spadne jedno Raero a ten pek má hodnotu 60. Průměrný pek v Hearthstoneu je 100 Dustu třeba. Tak se můžeme bavit o tom, že úplně prostě stejně budeš mít jakoby nějakou průměrnou hodnotu. Jo, takhle, už to chápu. Takže problém je v tom, že to by může prostě spadnout tady nějaký anální týpek, nevím, z Bohemky za 500 coinů, anebo ti padne ten Ronaldo. Takže problém je v tom, že ten rozpil je tak ohromný, že to nejsi schopný dopočítat prostě. Lol, tak tím pádem teda to je to úplná sračka tohle. Tak já mu jako normálně jsem intrigued, tohle mě začíná strašně zajímat, ty vole. Jak jdeme se to Discordu za 5 minut? Dobrý, mluvněte mi prosím vás, mate se na Discord, já normálně nemůžu vypnout stream, dokud to nepochopím. Jason nebo kdokoliv, Vajde, mluvněte mi někoho sem, kdo hraje Fifu. Já se tam skočím pro vodu. Víte, jak poznáte, že si moje žena dělala popcorn? Cítím sýr, ty vole. Je to složitý, protože třeba obyčejný Messi stojí 800k a to e-sport hráči tak mají všichni. Ty hráče, co hrají Blizzard, mají třeba ještě Wernera, který stojí 10 000k a to je a tak dále. Discord link, prosím. No, vykřičník Discord. Vajde, prosím tě, dohokněte se. Na člověče, ale je to strašně zajímavý, protože i když mi teďko řeknete, že můžete mít rozptyl v pecích od třeba 500 coinů do třeba 10 milionů, tak vlastně podle mě seš pořád schopný vypočítat nějakou průměrnou value toho peku, ne? Takže by se asi mohlo říct, že třeba složíš si nejlepší tým průměrně za 10 000 euro třeba. Dávám příklad teďko, jako úplně absurdní příklad. Může to být 300 euro, ale může to být třeba 30 000 prostě. Jakože záleží, jak moc velkou máš smůlu, že jo, v tomhle. Ale jakoby začínám chápat, jako jak brutální teda tohleto halus je, no. To je fakt šílený. Já jsem si jakoby říkal, že to bude drahý jako prase, ale že tam bude nějaký pity timer. Ale ne, že to bude takovýhle RNG. K čemu ti to je to zjištění, že ten pack má průměrnou hodnotu třeba 5k? No zjištění je ti k tomu, že kdyby si chtěl složit nějaký tým, tak by se měl být průměrně schopný dopočítat buď to dobu, jak dlouho to budeš farmit, pokud to získáváš z toho hraní, a nebo peníze, které tě bude stát. Petr, jo, já jsem tady normálně připravený. To jsem zase zvědavý, jak to funguje, ty vole. Čus. Já tě odmutuju, prosím tě. Slyšíme se. Haló. Zdar. Parádička, zdar. Prosím tě, Protože jsi nejlepší hráč FIFA v Čechách, jo? Tak já ti vůbec neznám. No, pár turnajů jsem vyhrál, MČSR a tak, takže jo. Něco vím, něco ti poradím. Hele, tak prosím tě, můžeš mi teda jenom zkusit asi vysvětlit celkově tu metu toho Ultimate týmu.
Proč se o to lidi jakoby tak proč se o to lidi tak starají a proč to vlastně vůbec se tak zajímají, že to stojí takový strašný prachy? Jednoduše jsou na tom všichni závislí a lepší fotbalová hra než FIFA tady neexistuje. Takže se hraje prostě tohle. Maximálně pesko ještě, ale to je úplně ohovně. E-sportově. No a je to zajímavý tím, že prostě stavíš si prostě co nejlepší tým, co to jde. A musí to dávat nějaký smysl podle té chemie, co jsi tam jako skládal v tom SBCčku, ty zelený čáry a tak. A o víkendu máš vždycky víkendovku, z toho to odehraješ 20 zápasů a padnou ti z toho prostě nějaký peky, nebo prostě dostaneš odměny podle toho, jak jsi jako hrál za určitý rang, jako co jsi tam odehrál, tak dostaneš určitý peky. Mm-hmm. Čím víc winů jsi tam dal z těch 20 zápasů, tím lepší jako odměny budeš mít. No a když jsi prostě hodně dobrý, tak jak já, tak hraješ pak turnaje v Česku nebo v zahraničí a tak. Je to prostě, já nevím, závislost ta hra, takže to hrajou všichni a to je takový hype. Takže to je vlastně jako jediný mod, který se reálně hraje, teda Ultimate Team. Jo, to je jediný, co se na té hře zajímavého, jako nějaký výkop, tak to si můžeš zahrát, já nevím, zajízet tému pivka večer. No a přesně tak, a teď jsem to pochopil, ty říkáš jako český turnaj a tak dále, to se to řeší EA tohleto? Ne, to řeší kluci prostě z Česka, který se o to zajímají, dělají prostě turnaje přes ty online přáteláky, jak jste hráli zajízet tému. Jo. A takhle se spojíš prostě, udělají, já nevím, pavouka, skupiny, chápeš, prostě prize pool. Nějaký přichystají a takhle chystají, já nevím, turné několik do roka. Já tě vysvětlím, proč. Takže nefunguje to tak, že bych si teď investoval 10 000 euro do balíčků, aby si potom si to vyhrál zpátky přes nějaký EA oficiální turné. Nic takového není. No, jako dělají to u nás. Třeba jestli znáš Emeriksona nebo Driskeho. Jo, znám ho, no. No, tak Eme třeba do toho narval, já nevím. Nebo jak on hraje za Spartu, takže jeho klub do toho narval třeba, nevím, 50 000 korun. Jasné. Postavil si díky tomu konkurenceschopný tým a teďka může hrát prostě, teďka bojuje prostě o to se účastnit těch EA eventů, kde jsou ty prize pooly jako o mnoho větší než u nás. Jasně, takže dá se to. No, v Česku do toho, jakože na ten turnaj se dostali asi jenom 5 lidí, já, Laky, jestli znáš, Rík, no, tak já nevím, jako pár lidí, ale nikdo tam jako neuhrál nějaký dobrý výsledek, takže je to jako fakt těžký, je tam konkurence jak prase v tom světě. Jasně. Dobrý, takže de facto se jedná o něco jako kvalifikace na normální turnaj, akorát prostě, místo toho, aby se platil vstupný, tak prostě kupuješ karty, okej. Okay. A teďko? No, jako ono to nemusíš kupovat, zadá se to hrát jako i zároveň s bronze týmem, ale je to tokrát těší, že když tam mají lidi jako karty za několik milionů, jako fakt ti to pomůže ten tým. Tak ale proč bys to jako dělal, že jo, v ten moment, no. No, jasný. Dobrý, a teď se teda zeptám, jak já jako tady počítám tu průměrnou value toho peku, tak prosím tě, kolik mě bude stát, kdybych já teďko si řekl, chci nejlepší tým ve FIFA Ultimate týmu, tak to prostě bude stát jako 50 000 nebo třeba 2 miliony prostě. Jako peněz. No. Korun, jo. No. Tak kdybys tam měl postavit to nejlepší úplně, tak bych řekl, že jako je to podle toho, co ti padne, že jo, může ti padnout 10 000 dávaným Ronaldo, a který stojí 1 000 000, prodáš si ho 10 000, máš 10 mega, a jako ani, jak vidíš teďka R9, Ronaldo tam, ten brazilský stojí 10 mega, takže ti nevíde ani, když ti 10 000 padne jako Ronaldo, normální Cristiano. Jasně. Na jednoho toho Ronalda brazilského, takže a to jako šance, že ti padne ten Cristiano je fakt jako, já nevím, třeba 0,5%, jo. Takže by to musel narvat. Takže hodně teda bych řekl, ty vole, to bude ještě celá hodně nulej míní, ne? Odhadl bych tak, kdybys chtěl fakt to úplně nejlepší, jo? Aha. Tak já nevím, takže tak 2 000 000 korun, nebo ne. 2 000 000 korun? Ne, počkej. Dobrý, tak kdyby to bylo milion. To jsou počty, ty vole. I kdyby to byl třeba milion, tak prostě pořád milion, tam máš, no, prostě. Máš tam jakoby pořád brutální rozptyl, ne? Že prostě může to být 80 000 a prostě může to být taky 2 000 000, když máš prostě jakoby smůlu. Ano, jo, přesně tak. No. To jsem právě chtěl vědět. Takže de facto je to o tom, že FIFA Ultimate Team je o tom, že ty se snažíš se svým budgetem složit to nejlepší, co můžeš. Ve zkratce. A teďka mě zajímá, jak moc veliký vliv tam, kde tam mají ty víkendovky. Jsi schopný z toho prostě nafarmit něco?
Chápeš, jak to myslím, jako relevantního. No. Jako z... kdyby to šlo, tak do toho tolik peněz nedávají ti profici, že jo? Jasně. Takže z většiny ti profici prostě mají ty týmy kvůli těm FIFO pointům svým, který do toho nedávali z těch peněz, takže já nevím, no. Těch... No, z těch víkendovek bych měl takovej průměrný tým, no. Lehce podprůměrný. Nic moc prostě. Není jasně. To tak jako... Takže je to, je to spíš tak, že to dáte si prostě na první týden na launch, složíš nějaký s tím, co se koupíš a pak občas ti něco dopadne a funguje s tím. Jo. Nějak teda ty FIFA pointy jsou určitě akorát na rok, ne? Ano, a pak se to, pak to nemá prostě žádnou cenu. Takže ty prostě vyhodíš mega za to, aby si složil tým, který můžeš za rok vyhodit, protože vychází na FIFA. Můžeš ty coiny prodat pak píču, za nějakou menší cenu. To normálně jako by fakt Blizzard je jak banda chudáků, jako když to na to, když tak poslouchám prostě, jo, že to je třeba úplně neuvěřitelný tohle. A jako je to marketing jak prse o té EA, že jo. Ti na tom farmějí penězek nasraných. Ty ale pro nás je to na hovno, no, pro hráče. Mm. Můžeš se je převíst? Ne. Mi to je říká chat. Do nový FIFA. Tam prostě začínáš od začátku, jak FIFA pointy, tak coiny. Počkej, někdo tady říká, že se tady převíz FIFA pointy, takže ty by se třeba byl schopný udělat to, že na konci sezóny jakoby vezmeš všechno, všechno prodáš a pak si převedeš ty pointy, co ti zůstávají? Nebo ne? To je blbost, prostě jsou jemně na FIFA pointy, který si můžeš koupit za ty peníze reálně. Jo, jak je zastavím, FIFA pointy jsou něco jiného než coiny. Ano. Jo, takže FIFA pointy jsou prostě nějaký prémiový za prachy. Jo, body. To si můžeš prostě koupit za prachy, který... Okej, okay, okej, okay. Ale coiny prostě jsou součástí ty jedné FIFA. Jo, okay. Kriste virán, tak to je fakt odpad, tohle. Můžeš nám nazdílet, kolik třeba do toho narval teda ME teďko za tohoto sezonu, nebo třeba ty a tak? No, tak máme tady třeba takovýho slovenského hráče mezi náma v komunitě, který do toho dal asi, já nevím. Počkej, já si započítám chvilku, kolik to tak je. Mhm. Mm. 10. Nevím, takových 120 tisíc korun cca. Jo. Jako to je fakt raketa, to nevyděláš z těch turnajů zpátky ani za hovno, i kdyby já nevím, vyhrál. No kdyby si bral třeba 50 tisíc jako měsíčně jako plat, jako hráč, tak to asi má smysl prostě, že jo? Ale, jo, to jo, a to tady jako bere málo kdo, no, spíš nikdo. Jasně. Než málo kdo. Ne, tak to byl takový jako příklad prostě, já chápu, já vím, jaký jsou výplaty v Čechách jako e-sportových hráčů, jo, jenom jako říkám si, že toto je třeba ještě jako possible, jako že jsi schopný se na to šáhnout, ale teda i tak to jsou prostě úplně jakoby hrozný prachy, jako no. To no. No. Jediný, myslím, Standosty bere nějakých, jakože fakt raketu, co má od týmu, který je takový novější, ale jako taky do toho dává s rozumem ty FIFA pointy. Nevrazí tam jako všechno, že jo, z té výplaty, je to jako výhoz peněz docela. Jasný. Pak tě to mrzí jako na konci toho roku, no, že jo, úplně že ideální, peněz, tak to nemá cenu žádnou. Úplně ideální nechat se najmout nějakým sportovním klubem, jako je třeba tady Spartu a prostě to takhle poslat, tak ti to koupí a vyřešeno ano. Prostě, jakoby jo. To je fakt bez systém. Bez toho klubu to nemá cenu, no. Mm. To je neuvěřitelný. OK. Kolik berou nejlepší hráči FIFA na světě? Na světě, jako plat, jo? No. Ty vole, jako... No, zeptám se takhle. To nikde můžeme, není. Můžeme se bavit o tom, že to jsou třeba podobně placený lidi jako třeba nejlepší e-sportoví hráči v CSku? Ne, to ne, to určitě ne. Tak bych, že ne. CSko je jako 100x populárnější, podle mě. Jo. Takže i když třeba FIFA je teda jako větší hra než CSko, což objektivně jako je, tak prostě, ale tak ta e-sport scéna tolik lidí nezajímá. Že to je spíš takovej okraj prostě toho té hry jako takový. Já nevím, tak jako nejlepší je třeba jako Tex, Sangeron a Nanklip by mohli brát takových 100. Jako ti jsou fakt, jakože IPR mají dobrý výsledky, prostě streamujou do toho. Jasně. Takže já nevím, takových 100 typu. Takže to je takový prostě kombo jako všeho, že to jsou prostě jakoby hráči do toho, streameři do toho, jsou někde známí, do toho jsou pod nějakým klubem a je takový prostě celý dohromady. Kompletně. Jo.
Takže vlastně takový ten zlatý hřeb tohohle toho všeho je to, že, že někoho najme PSG a snad to říkám správně a prostě ti všechno zaplatí a jeď si, ty vole. Protože v rámci těch nákladů, který oni mají na ty svoje hráče, tak nějaký FIFA streamer, který potřebuje 500 000 na karty, tak to je úplný hovno. Jo, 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 to určitě. Jo. Ježiš, kálo, to je zase biznis, tohle to normálně. Já jsem si začal hrát špatný hry, tyhle normálně, to je neuvěřitelný. Ale, každý případ je zábavný. Hele, díky moc, já takhle nemám jakoby asi žádný jiný otázky. Jak dlouho trvá ta sezóna? Prostě rok. Rok. Ty vlastně prostě hraje rok. Vždycky to tak jako vychází. Začíná to v říjnu, končí to v říjnu. V říjnu vyjde prostě vždycky nová. Jasný. Ale postupem času to jako umírá ta hra, takže to přestávají ty lidi hrát, tak já nevím, v dubnu, v květnu a čeká se na tu novou. Jasný. Jako no. Ze zle to jsou lidi pryč, protože to je casual hra, takže prostě to hrajou tak, jakoby, jak se jim chce a pak září a jedeme znova prostě. Jo. No. Ano. Jasně. Úžasný. Úžasný. Okej. Okej. Budoucnost se to určitě změní, už jenom to, že začíná vytvářet sportovní kluby a když jsem se koukal na rozhovor s Entropikem, tak ta FIFA je ročně vyjde s platama hráčů na 60 000 000. Počkej, to říkal Martin Kabrhel, že nás FIFA stojí 60 mega ročně, tak to třeba se budu muset přehodnotit podmínky, které tam aktuálně mám, ty vole. Tak nebude tolik, to si určitě kámo platí s někým jiným teda, jo, ale... To bych řekl, že je úplná sračka, no. Taky bych řekl, no. Kdyby se podle mě bavilo o celé Evropě, tak možná, že v celé Evropě bude mít FIFA takovouhle hodnotu. Ale určitě neexistuje jakoby jediný tým, který by bral takovýhle prachy. Možná, kdyby se zbavil třeba o ruském CSku, tak tam to bude takhle vypadat, jako jo, ale to je jakoby hrozně moc. Ok. Ale na ně si děkuju. Děkuju, děkuju. Ok. Můžeme někdy dát FIFU, ty vole. Dáme. Tak jo, užívej. Čus. Tak díky, čus. Já jsem mohl dát ještě aspoň VIPčko, ty vole, pozdě. Dejte mu pak, když tak jenom VIP na Discordu. To bylo aspoň docela zajímavý, ty jo. Jo, já musím dokoukat tu recenze, já se omlouvám, ty vole. Děkuji, Bad Dostat gamingu. Co nejdál. Jestli je to dobře, či nikoliv, prokáže až čas. V tuto chvíli je ještě příliš brzy na to hodnotit dopad. Díky, brášku, díky moc. Je teda na nejs jakoby nejlepší e-sportový, nejlepší FIFA hráč v Čechách, jo. Tak já mám teda zábavně, že ho nikdo nezná, ty vole. Nemáme to přijde, že ho nikdo na celkové nezná. Fungování futka a hledání mety. Osobně mi to ale nepřijde jako špatný systém, zvlášť když je hráčům jasně srozumitelný a přichází s lépe definovanými odměnami, respektive úkoly, které pro jejich získání musíte splnit. Není, jo, takže to je akorát prostě random, ty vole, random, který tu hru umí. Pořádku. Co se týče stavby vašeho týmu, mod doznal několik úprav ovládání, které za dlouhé roky dovedené takřka k dokonalosti a jediné, s čím vývojáři skutečně experimentují, je způsob rozbalování nových balíčků s fotbalisty. Už dřív jsme probírali, že zapojí do hry takzvané náhledové balíčky, které vám odhalí kompletní obsah, no a vy máte 24 hodin na to si balíček buď to koupit, nebo počkat na to, až se změní. Mám ale za to, že kontroverze ohledně definice FIFA Ultimate Teamu co by hazardu se tu příliš nemění. Počkat. Takže vy jakoby vidíte to, co je v tom peku, a buď to se ho koupíte, nebo se nekoupíte? Takže vy teoreticky tam můžete dělat to, že byste měli víc accountů. A na tom accountu, kde vám padne ten jeden bundle, který vy potřebujete, tak můžete být na něm, jo. Píče, to jsou takový absurdity tohleto normálně. Ale jako taky to jde. Nevidíš, je to random, je to určitý pack? Jo, takže to je jeden určitý konkrétní bundle, kde prostě vy vidíte, co tam je. A to je jednou za den, jo. Ok. Fajn. Jen se onen riskantní krok, v němž dáváte v šanc vlastní peníze, přesouvá až do bodu, kdy před vámi už leží první náhledový balíček. Za platbu příslušného množství penízku totiž do zážitku opět vstupuje nejistota, matematicky řečeno pravděpodobnost. Bude se to hru kupovat na X-accountu, lol? Ne, máš trial? Já teďko mám trial zadarmo. Založíš si 200 Steam accountů a prostě budeš koukat, že jo? Jako věřím tomu, že nějaká bot farma by takhle určitě mohla úplně v pohodě fungovat, ale jestli to je nějaký úplně irrelevantní pack, kde ti nepadají ty ikony, tak to je zbytečný. To jako chápu. Teďko čistě jako přemýšlím na hlas, jak bych to jako dělal já. Opět vstupuje nejistota, matematicky řečeno pravděpodobnost, zda v tom dalším balíčku bude nebo nebude vytoužený fotbalista. Legislativně se tím asi EA zbaví určitých problémů. Morálně jde ale téměř o to samé, co platilo v uplynulých... Tak počkat.
Počkat. Tohle mě zajímá. Takže v různých pecích tak máte různý teda typy charakterů a máte nějaký arrange na to, jak to spadne. 84 plus. 84 plus, tak je to třeba i 92 teda, jo. Ale teď se zeptám, kolik je reálně fotbalistů v celý FIFA? Třeba 10 tisíc? Dohromady, abychom to spočítali. 15 tisíc třeba. Takže, jakoby, když chcete fišovat ty konkrétní hráče, tak vlastně nemáte vůbec šanci. Protože i třeba v tomhle tom 84 plus, tak je to pořád třeba 1000 lidí. Minimálně 1000. Spíš víc. Okay. A rozumím tomu, proč s tím mohou mít někteří hráči dost vážný problém. Na druhou stranu, a to je nutné říct, pokud nechcete hrát v elitní divizi těch nejlepších hráčů a neprahnete po zařazení do žebříčku TOP 200, můžete hrát futko i bez investic a užít si tenhle mod stejně tak. Nakonec i já jsem v balíčcích zdarma a dalších, nakoupených čistě za herní měnu, našel hráče s hodnocením 80 a víc. Takže tohleto je nějaký Zdendův jako free-to-play tým, jo? To pásakem v pohodě jako na první dobrou takhle. To je celá v pohodě, ty vole, no. Darma a dalších, nakoupených čistě za herní měnu, našel hráče s hodnocením 80 a víc. A to už je, uznejte, docela solidní materiál. Co tedy prorockého říci o hře, která tu s námi má být? Můžete by se vás tady poslat, jak vypadá nejlepší tým, který můžete mít? Vy tam prostě doslova fišujete hráče z těch nejlepší hráče v těch jednotlivých pozicích, že? Není to dobrý? OK. Dobře. Je to subjektivní? Dobrý, takže není to prostě tak, že máte nutně jeden tým, který by se dal hrát, ale prostě můžete mít třeba jich třeba 10. Další sezónu už teď, v den jejího vydání? Kdo si užívá víc než loni? To je jisté a mluvil jsem o tom už v úvodu. Líbí se mi technické zpracování na Next Genu, kde hra zaznamenala mnohem větší posun díky systému Hypermotion, než vlastně jaký jsem očekával. Jsem rád, že se hra trochu zpomalila a dává prostor i hráčům, kteří nutně nehledají tu jedinou laserově přesnou cestu za úspěchem a nebojí se vzít jiný tým než PSG. Nejsem příliš nadšený z licenční války s Konami, kvůli které jsou na obou stranách barikády nekompletní klubové soutěže. V aktuálním ročníku FIFA typicky. Ježiš, to se děláte píču. Takže kvůli tomu, že Konami tak má svůj bývalý teda Pro Evolution Soccer a teďka má ten jejich debilní eFootball, tak se tady ještě doslova tyhle rvou o ty týmy. Česká liga. A co by fanoušek českého fotbalu smutním, že ani Slušem letos mi. Naše malá liga nenašla místo mezi mexickou nebo třeba rumunskou. Jsme na tom ale ještě docela dobře, protože bratři Slováci nemají ve FIFA ani národní tým, natož pak některý z klubů první ligy. Češi se mohou naopak spolehnout na trojlístek Sparta, Slavia a Plzeň, což je asi lepší než nic. Pořád ale varuji, pokud chcete hrát na PCčku a oldgenu, rozmyslete si, jestli vám lepší nasvícení stadionu a pár kosmetických změn tady a tamhle za tu investici vlastně stojí. Pořád je tu možnost hrát na PCčku za předplatné EA Play Pro, na to bychom neměli zapomínat, případně si v rámci tohoto nebo ještě levnější varianty předplatného EA Play zahrát 10-hodinový trial. To podstatné se ale bude zřejmě už výhledově další 4-5 let odehrávat na PS5 a Xboxu Series. Je třeba se s tím smířit a zařídit se podle toho. FIFA čekat nebude. To je brutální. To je brutální. Takže pro mě jako pro casual hráče, tak mě to může být úplně fucking putná. Ale prostě meta, jo, to jsem se kámo na něco nezeptal. Meta je teda to, že všichni hrajou na PlayStationu, jo. To se mi stalo s kamerou, ty vole. A... Jsem lehce nakřivo, ty vole. Co tady stalo? Dejte mi chvilku, já to zkusím do toho takhle šáhnout. Pojď ty hovne. Dolů pojď. No. Já jsem to tam musel normálně praštit, ty vole. Ne, to je úplně v hajzlu, že jo? Takhle teďko ten záběr. Ach jo. To je od začátku streamu. To je divný.
Jo, takže jak jsem slavil gol, tak jsem se tebe rozsekal kompletně celou... Kompletně celý záběr. Ježiš, to je v prdeli. No já s tím pak něco udělám, tyjo. Tak asi úplně jedno.